Praha připravuje nový územní plán, takzvaný metropolitní plán. V roce 2018 se k němu sešlo 10 000 připomínek i ze strany veřejnosti. Ty nebyly nikde zveřejněny s tím, že si mají lidé chodit osobně na magistrát se podívat, jak byly vypořádány. Já se vás zeptám, jak to tady teď funguje. Když se chceme podívat do spisu metropolitního plánu, tak jdeme nahoru, anebo přijde někdo za námi dolů? Jo, takže když se chci podívat do spisu, tak jedině si musím dopředu sjednat schůzku a říct, kterou část spisu chci vidět a potom přijít. Těch možností je poměrně málo, protože máte jiné schůzky, jiné jednání a někdy jste na IPRu. Do spisu metropolitního plánu se nedostanete ani skrze žádost informace, a to ani k vypořádáním vlastních připomínek. Pokud si podáte žádost, po 15 dnech vám přijde odpověď, že se žádost odmítá. S tím, že tyto informace neexistují, zároveň vás magistrát upozorňuje, že můžete nahlédnout do spisu metropolitního plánu a seznámit se s předběžným vypořádáním, s tím, že toto vypořádání nemusí být konečné. Vypořádání připomínek veřejnosti z roku 2018 není přístupné online. Když si požádáte o informace, je vám žádost zamítnuta. Když přijdete na magistrát v úřední hodiny, tak vás do spisu nepustí. A jediná možnost je zažádat se dopředu o schůzku s vedoucím příslušného oddělení a k tomu tady slouží tato jediná přepážka.